Kaj te mačo? So jaký to mačo? OK, please, bez čeho. Grob, kámen, hine, no. OK? OK. Tohle je ta Saúdská Arábie. No. Tyjo, je to tady fakt zvláštní. Tady na hajzlu sedí takový pán, který vám tam podává ubrousky a úplně se klepem. Všichni jsou tady hrozně takový nastrojený. Celý je to tady připravený pro turismus, ale zároveň tady žádní turisti nejsou. Všechno je tady takový divný, jako že si předem máte zaplatit, my jsme byli tam na tom hradě a tam se nás pán zeptal, máte lístky? A my říkáme, nemáme lístky, a on říká, tak to se omlouvám, ale to tady nemůžete takhle chodit jenom. A my říkáme, tak dobře, tak my jdem do prd. Ale je to stejný v Gadames, taky by se tady měli zabít. Mm-hmm. Mají podobné problémy. Kámo, nesmíme, že se to otvírá až ve tři, potom na tebe budou čumět a říkat ti, jak to, že jdeš tamhle a tak. Zvláštní to tady je. Trošku opar se udělal, ale odsud je to hezký. Tamhle oáza, datlový palmy a ty hrobky jsou tam někde v hajzlu vzadu. Jsou to úplný kokoti, hele. Já se zeptám, co je za problém, a on, že tamhle to je velký kluk. Nevím. Tady má být vyhlídka, ne? Oni nás tam nechtějí pustit. Že to otvírá až ve tři. Teď je jedna hodina. Trochu mi to tady roluje šourek, úplnej. Hroznej gringotrap, ale hroznej. Tímhle autobusem jsme sem přijeli. Všechno je tady organizované, je tady hrozně moc různých šulinů, co vás hlídají. Tady jsou další autobusy, nevím, jestli nás nasadí tady do těch menších autíček, doufám, že jo. A pojedeme na ty hrobky. Ono to bude pěkný, ale já na tohle nemám. Já na to fakt kurva nemám! Je tady pasák. Ale plete si nás s ovcí. Podívej, už mu dává sodu. Ale neví, že my jsme tvrdí. Říká, že máme jít za skupinou. Ha, ha, ha. O, dobrý. Thank you.
skupina je tady. Ty kozomrde, ona nám řekla, že se na to můžeme podívat. OK, ona říkala, že všechno pohledá. She said that we can... Tito. Please. Takže. Jo, je to pěkný, je to pěkný. Nevím, co víc k tomu říct. Jaký to metod? Co, jaký to metod? OK, please, bez se. Grob, kámen, hine, no. OK. Ta organizace je tady šílená. Naštěstí jsme jenom jeden autobus, tamhle to parkoviště to má kapacitu. Do budoucna se to tady ještě jako dokurví mnohem víc. Ale už teď je to, všechno tu je naplánovaný. Kam přesně můžete, oni sami teda nevědí, kam můžete, ten týpek je úplně mimo. Ale pořád si myslím, že to stojí, no. Zastávka číslo 2. Takže nějaký info, těch hrobek je tady celkově 132, je to první místo Saúdské Arábie, který je v UNESCO, tam se dostalo v roce 2008, ty hrobky pocházejí asi přibližně století před naším letopočtem, to tady jako kutali a každá ta hrobka patří jedné rodině, některý jsou takový loukost, některý jsou větší, dělali to takový místní cikáni, co tu žili, kteří se jmenovali Nabatínská civilizace, myslím, že to tak ta civilizace se jmenovala. A všichni znáte Petru, to bylo jejich hlavní sídlo a oni jak tam šli nahoru do toho sídla, tak postupně umírali a dělali si hrobky. Ne, tady to byla jako jejich taková osada jižní, ale je to ta samá civilizace. Aha, tak tady můžeme vidět velbloudy, koně a na nich nějaký rytíře tady píšou. Podívejte. Pak to tady je. Pozoruhodné. Podíváme se, z jakého to je roku. Píchnul jsem se něco do nohy. Píšou, že 2000 let. Před 2000 lety. To tady takhle nakreslili, vidíte? Celý ten areál je kurevsky rozsáhlej, támhle, ale my z toho uvidíme, chtěl jsem říct zlomek, ale spíše promile. A hodně to tady prostě čekujou, hlídaj. Přitom ta oblast ještě dál, mimo těch hrobek, má fakt co nabídnout, co se týče té pouště a byli jsme u skalních objektů, které ještě vůbec nejsou takhle dojebaný. Ale myslím si, že otázka času, než se to tu změní. Ono jako, chápu to, že chtějí prachy z turistů, ale je to tu všechno fakt divně dělený. Nemám z toho dobrý pocit. Bohatý gringo si jezdí tímhle. A zbytek gringo s tímhle. To je strašně důležitý tohle. Takže, jak se vyfotit cisternou? Tak. Ne, musíš koukat, tam. Já oni ukazuju, že to je tvá. Budeš mít ale to první telekrásku. Tak krásku. Si to máš vždycky přál. Průvodkyně je taková v pohodě sympatická a inteligentní. A ty průvodci nebo tady ty hlídači, to jsou taky poloopy. A to je zajímavý, že ty ženský, celkově když se s těma bavím, umějí skvěle anglicky. Jediný, co je taková sranda, když k vám přijde, prostě ona je celá v černém a ještě má ty černý brejle, tak mluvíte jak prostě s pytlem anonymním. Anonymní pytel. Támhle to je ta nejznámější hrobka, která je jako nejdůležitější, nebo asi nejkrásnější.
a je v rekonstrukci, takže tam se nedostaneme. Ale tady jsou další ještě. Hele, baví mě to tady, jsem spokojený. První jsem byl hodně nasraný, už jsem méně nasraný. Tady teďko nás učila, jak se máme vyfotit s nosem na tohle, já se můžu vysrat. A tohle už bude poslední zastávka. Jabal Al-Mar. Já jsem se zamíchal do další skupiny Gringošů. Uvidíme, jak se mi podaří z toho vybruslit. Ale věřím, že jo. Jsme tady za plotem jak zvěř. Ten systém je takový zvláštní, protože on vždycky vám říká, kam nemůžete jít. Potom tam můžete jít úplně na to samé místo. Pak vám řekne, že nemůžete jít o metr vedle, i když tady můžete vlastně chodit úplně na pohodu. Je to zvláštní systém. To je oni jsou kromě. Já si myslím, že by to šlo koupit, ale oni prostě slibovali, že tady v té masoskopě máš kola elektrický, že si budeš pojezdit po okolí. Jo. Elektrický kola. Oni nám prostě ani nedali to, co oni sami napsali na tom webu, co nám tady prodali. Takže večerní zábava.